Tak myslím si, že ten zápas jsme rozjeli přesně tak, jak jsme si představovali. Do toho zápasu jsme vstoupili prostě aktivně, soupeře jsme prostě vysoko napadali. Tam si myslím, že to jsou potom ty momenty, kde ty zápasy se rozhodují. Tam jsme měli prostě dvě jasné příležitosti, jednou Vence Husejkem, jednou tam Pavel Šulc ze strany. Tam prostě nám chyběla větší taková ta zkušenost, protože tam prostě ten gol visel ve vzduchu, který by nám hrozně pomohl, že ten plán do toho utkání prostě takovej byl. Bohužel to, co se stalo, tak byl obrovský problém, protože vlastně soupeř de facto byl poprvý za půlkou a střela z dálky znamenala, že šel do vedení. My jsme v poločase kluky nabádali, věřili jsme prostě, že jsme schopní ten zápas otočit, aby jsme byli trpěliví, aby jsme nepanikařili, aby ta hra zůstala prostě stejná. Bohužel prostě přišel druhý gól, kdy nepochopitelně nám tam hlavičku je hráč, kde jsme kolem něho ve vápně a potom ze stavu 0-2. Musím říct, že jsem rád hlavně za ty kluky a za nás tady, za všechny, že jsme se z toho dokázali zvednout. Nakonec po vyloučení Kozáka jsme měli ještě obrovský tlak, ale tam nám prostě chyběla taková větší kvalita. Samozřejmě i ten terén nebyl jednoduchý, který vyhovoval prostě Zlínu, který prostě jenom odkopával a bránil se, ale tam si myslím, že jsme si měli počínat líp, že to uhrát prostě víc přes ty strany, jít tam prostě centrovanýma míčema, že jsme mohli ještě ten zápas vrátit na svoji stranu, ale to, že dneska bereme bod, tak si myslím, že je pro nás dobrý, protože jsme o dva goly prohrávali, takže nakonec prostě musíme být spokojení. Jako, já začnu, nechtěl jste ještě víc riskovat na konci, myslím tím, já nevím, Honzu Krále nebo Kubu Martince poslat nahoru? Tak my jsme, ono to je vždycky ošidný, protože já si pamatuju, jak jsme tady z Boleslaví dostali tu branku. Já si myslím, že tam bylo dost útočníků, kteří si s tím měli poradit. Tam mi spíš vadilo to, že my jsme se tam nedokázali dostat přes ty strany. My jsme hráčům furt říkali, aby si podrželi prostě šířku hřiště a dostali jsme se tam těma centrovanými míčema. Místo toho jsme furt hráli kolem vápna přes prostředek hřiště, kde to bylo zuštěné, hlavně ten terén tomu prostě nebyl. Že jo? Takže to mě jako spíš vadí, že ty situace jsme měli řešit úplně nějak jinak, ale my jsme tam měli dostatek těch hráčů, akorát tam bohužel nepřišli správný prostě ty balony z těch stran a soupeř čekal na to, my jsme tam chtěli hrát nějaký narážičky kolem vápna, bohužel prostě na to tam dneska ten terén nebo ten prostor prostě nebyl a místo toho, aby jsme tu převahu využili a šli tam prostě s těma míčema ze strany, tak jsme si to zbytečně komplikovali a bylo tam hodně nepřesností. První věc, jak se chystáte na zápas s takovým trenérem, s trenérem takovýho jména? Je to jako special, že přijede prostě Pavel Vrba? Ne, tak to my jsme vůbec, to jsme jako neřešili, my jsme řešili spíš hru toho Zlína, vždycky řešíme tak, jak my jsme schopni prostě toho soupeře přehrát. Já si myslím, že jsme byli dobře připraveni, protože ten průběh toho utkání, ten začátek byl z naší strany hodně dobrý. Soupeře jsme napadali, ten akorát odkopával balony, kdy my jsme to prostě sbírali. Já říkám, my jsme tam měli dvě možnosti přes strany Pavlem Šulcem, kde jsme to prostě měli vyřešit, tam zachovat chladnou hlavu, vyřešit líp, ale hlavně šance Venci Sejka byla tutová, ten šel sám na bránu a tam prostě, kdyby jsme to proměnili, tak ten zápas se mohl vyvíjet úplně jinak, ale to jsou všechno, kdyby soupeř si myslím, že vytěžil z minima maximum, protože to je první střela na bránu a gol. Ta poslední věc, která mě zajímá, Hrujovo. On vypadá jako hrozně zajímavý na tom hřišti, ale podle mě má některé věci, které asi se vám úplně nelíbí. Mohl by se nějak zhodnotit jako zavírání tyče, třeba občas mě přišel takový zbytečně až mezi stoperama a takovýto věci. Mohl by se nějak zhodnotit? Tak. Jovo je specifický hráč, je to hráč, který vám dokáže udělat rozdíl, což bylo vidět i dneska, tam ty akce prostě rozjížděl. Samozřejmě pak jsou situace, kdy oni jsou v deseti a on prostě by to chtěl jako strnout sám, ale myslím si, že určitě z toho předku je to hráč, který vám tu nadstavbu prostě udělá, že to je hráč, který v každý ten moment je prostě nebezpečný pro toho soupeře a to je důležitý. Samozřejmě jsou někdy situace, kdy ten balon přidrží nebo to prostě přehraje, kdy může si pomoct prostě přihrávkou, ale to jsou věci, které ho třeba limitují, protože není nikde jinde. To jako říká na rovinu, ale pro nás je to určitě platný hráč a já jsem rád, že dneska musím říct, že dneska
to utkání bylo o těch zkušených hráčích, protože ať už Jovovič, ať už Považanec, ať už prostě Hipšman do toho pak vnesli tu, takovou tu kvalitu a ten potřebný klid, že jsme ten zápas nepříznivě dokázali stáhnout aspoň do toho remízového stavu. Já bych se zeptal právě na Kubu Považance, on se vyhrál ty operace, na podzim moc nehrál na konci, teď dal dva góly, tak je zpět plné síle. Tak doufejme. Tak já jsem se na spolupráci s Povím strašně těšil jsem, protože jsem věděl, co to je za hráče a já vždycky typologicky jsem takovýhle hráče měl rádi, když jsem byl v předchozím angažmá, takže já jsem se na to hrozně těšil. Samozřejmě on ten podzim měl, byly zápasy, kdy hrál velice dobře, ať už na Slovácku, samozřejmě pak ho limitovalo i nějaké to zranění a teď on prostě se dal dohromady, absolvoval celou tu přípravu, v té přípravě prostě vypadal velice dobře. Dneska de facto tomu týmu pomohl tím, co ho vždycky zdobilo, to, že z pozice toho středního záložníka dokázal ty branky dávat. A dneska si myslím, i když ten terén byl těžký, tak se snažil furt tvořit hru, bral tu zodpovědnost na sebe. I když třeba pokazil, tak prostě chtěl prostě ten tým táhnout. A to si myslím, že je strašně důležitý od hráče jeho kalibru, tak aby on se neschoval a nehrál prostě nějaký náhodný míče, ale to, že prostě chtěl tomu týmu obrovsky pomoct a to, že dal dneska dvě branky, tak já jsem rád hlavně za něj a věřím tomu, že ty jeho výkony půjdou ještě nahoru. Ještě chci zeptat, jestli vás trošku neděsí vaší situace los, že jdete do Ostravy a nastavíte. Já už jsem to říkal několikrát, samozřejmě ten los není jednoduchý, to si nebudeme znát, začínáte na Slavii, máte doma Zlín a teď máme Ostrava, dneska vyhrála 5-0, jestli se nepletu v Teplicích a máme doma Spartu, která hraje o titul, takže to jsou prostě zápasy strašně těžké, ale my se teď na to nesmíme dívat, protože nikdy není psaný, že nemusíme, nebo že nezvládneme zápas na Baníku. My se musíme na každý zápas připravit tak, aby jsme byli schopní prostě tam získávat body, protože jsme v situaci, kde prostě ty body potřebujeme a teď nemá cenu se koukat na ty soupeře, protože každý ten zápas tý lize je enormně těžký a každý je jiný. Jo, nikdy nemůžete říct, jak ten zápas dopadne. Je důležitý to, jak budeme reagovat my v daný moment na tom hřišti. To bude důležitý a my se musíme co nejlíp teď připravit na tu Ostravu a neřešit, jestli nás čeká Ostrava nebo někdo jiný, protože ty zápasy budou všechny těžký. To si myslím, že to je takhle. Děkuji. Nemáte za co? Já jenom na to každou chvíli se zeptám, jestli jsou nějaký zprávy. No, nevím, co jsem komu udělal tady, ale nevypadá to dobře. Samozřejmě nechci předbíhat, protože musí jít na vyšetření, ale vypadá to tam prostě na poškozený vazy v koleni, což by byl asi obrovský problém, ale uvidíme, jak říkám, nechci předbíhat, uvidíme až samotné vyšetření, co ukáže, ale nejsem moc pozitivní a samozřejmě byla by to obrovská ztráta, to si nemáme zalhávat, to je bez debat. Ještě Kuba Martinec je zpátky, tak tam nepřišla ta nejhorší zpráva, teda úplně 100%. Tak věříme, že jo, samozřejmě tam nějaký problémy byly, my jsme první to kolo se prostě necítil, my jsme byli připraveni to, že prostě musíme podstoupit ještě nějaké vyšetření a připravovali jsme to na to, aby byl dneska, já si myslím, že dneska ty stopeři odvedli dobrý výkon, že když jsme dostali dvě branky, tak si myslím, že odvedli dobrý výkon a že i ta jejich forma půjde prostě nahoru, i Marťa se teď prostě zase z toho vypad, ale já musím říct, že to byly, ať už Kuba Martinec, tak David Houska patřili k těm nejlepším hráčům v té přípravě a oba dva nám prostě vypadli. Jo, teď vypadá jako krátil, takže já jsem rád, že se Marťas vrátil a věříme tomu, že zdravotně bude v pořádku a že prostě i výkony jeho půjdou prostě nahoru.